Senátoři projednávali petici proti obecně závazné vyhlášce. Bude předáno ocenění za nejlepší frenštátkou svatomartinskou husu. Volejbalové kadetky frenštátu prohrály s Novým Čínem. Dobrý den, i dnes jsme pro vás připravili aktuální informace z frenštátu pod Radhoštěm. Vítejte u jejich sledování. Začíná frenštátský týden. Zastupitelé města se na svém posledním zasedání opět zabývali obecně závaznou vyhláškou, kterou před měsícem přijali k zabezpečení místních záležitostí veřejného pořádku při provozování hostinských činností. Proti opatření, které spočívá v omezení provozní doby hostinských zařízení v obytné zástavbě blíže vymezené konkrétními ulicemi, byla sepsána petice. Na zasedání frenštátského zastupitelstva se projednávala petice občanů proti obecně závazné vyhlášce k zabezpečení místních záležitostí veřejného pořádku při provozování hostinských činností. Než byla předložena zastupitelům, posoudili ji předkladatelé, což je městská policie, a dále se k ní vyjadřoval odbor živností a přestupků. Na petici bylo 716 podpisů, většina přes 500 podpisů byla buď nečitelných, neúplných a podobně. Téměř 200 byly podpisy lidí, kteří jsou mimo frenštát, ale to nic nemění na tom, že to splňovalo všechny podmínky, které ta petice má. Petice byla určena proti celkovému znění vyhlášky o místních záležitostech veřejného pořádku se zaměřením na provoz v restauračních zařízení. Zastupitelstvo vlastně tomu věnovalo velký prostor na svém zasedání, jednak jsme dali prostor občanům, vlastně, aby se mohli k tomu vyjádřit. Zazněli tak jako vůbec je to vnímáno ve veřejnosti, jak připomínky pozitivní, tak negativní. Abyste ji ponechali v platnosti minimálně 12 měsíců a pak si udali analýzu, vyhodnotili, zda tímto omezením to šlo k nápravě. Poroční směně, porání směně si nemohl zajít a určoval někdo, kolik musí jít domů, nebo lidé, kteří nemůžou nikde jít poroční. Nebo bude odpolední. Někteří pracují do 3 hodin a první autobus je v 5 hodin. Ti lidé nemají kam jít. Z mého pohledu, dodržování veřejného pořádku, ano. Dodržování nočního klidu, ano. Ochrana veřejného a soukromého majetku, samozřejmě ano. Ale ne však přehnanými zákazy, regulacemi, co se týká pohybu po městě, samozřejmě bylo to, i policie České republiky toto zaznamenala, samozřejmě se to odrazilo i na zadokumentování následné trestné činnosti, i co se týká potom uklidu ráno technických služeb, ty to taky zaznamenaly propad v této oblasti, kdy byly dny, každý den prakticky po ránu vylovovali kontejnery a koše z řeky Lomné, případně z Lubiny. Takže toto mám ten pozitivní dopad. Pro mě osobně bylo rozhodující stanovisko policie České republiky a městské policie. My jsme měli oba pány řediteli také na radě, kde jsme měli trochu větší prostor, kde jsme vlastně se mohli dotazovali a ty jejich vlastně výstupy za ten měsíc byly jednoznačné. Zastupitelé se shodli na tom, že je ještě brzo, aby přijali nějakou změnu od minulého zasedání. Také uložili řediteli městské policie, aby vyhodnotil účinnost vyhlášky, a to za 12 měsíců jejího působení, tedy v září roku 2014. Frenštát pod Radhoštěm má jako jediné město ve znaku svatého Martina s husami. Před 4 lety městské kulturní středisko uspořádalo soutěž o nejlepší frenštátskou svatomartinskou husu. Navázali úzkou spolupráci s hotelovou školou a celá soutěž se přetavila do korespondenční podoby originální receptura na svatomartinskou husu. K hodnocení před odbornou komisí se nakonec dostaly vybrané receptury na svatomartinskou husu, podle kterých v pátek 8. listopadu v prostorách hotelové školy připravili studenti soutěžní pokrmy. Možná vzniká nová tradice, kdy ta soutěž začíná probíhat trošku jiným způsobem, že je dána možnost občanům blízkého okolí vytvářet receptury a zaslat tyto receptury, a potom žáci se učí právě na těchto recepturách připravit tyto pokrmy. Jednotlivé pokrmy hodnotila porota složená ze zástupce Asociace kuchařů a cukrářů Karla Drápala, zástupce školy pana Zdeňka Sudy a zástupce města Frenštátu pod Radhoštěm místostarosty Pavla Mičky.
Tady ta soutěž Martinská husa je opravdu vynikající, protože je to návrat k těm tradičním receptům a my jsme dnes si tady o tom hovořili, že skutečně i ta celosvětová gastronomie je potom nasměrována, aby obsahovala prvky buď té regionální nebo národní kuchyně. Takže skutečně počin Martinská husa soutěž je výborný. V korespondenční části se sešlo celkem 8 receptů, které porota hodnotila dopředu. Z 8 receptů jsme nezávisle na sobě každý vybrali 3 a ty tady, teď tady máme na to závěrečné hodnocení. Jak celá soutěž dopadla, se dozvíte v rámci slavnostního otevření Martinského trhu v sobotu 16. listopadu v 10 hodin na Frenštátském náměstí, kde vítěz soutěže převezme ocenění přímo od patrona města Frenštátu svatého Martina. Jiří Stivín, Shadow Quartet nebo muzici Bohemy. To je výčet interpretů, kteří do Frenštátu pod Radhoštěm přijeli v rámci koncertní sezóny 2013, kterou 5. prosince zakončí Petr Malásek spolu s František Kop kvartetem. Městské kulturní středisko už má připravenou sezónu pro příští rok, která předplatitelům nově nabídne 5 koncertů. Koncertní sezóna ve Frenštátu pod Radhoštěm má před sebou poslední letošní abonentní koncert. 5. prosince zahraje Petr Malásek spolu s František Kop kvartetem. Ta koncertní sezóna byla první tady ve Frenštátě. Myslím si, že se setkala s obrovským úspěchem, máme jenom pozitivní ohlasy. Tuto chvíli už je připravena nabídka pro další sezónu 2014, která bude tentokrát obsahovat nabídku 5 koncertů. Hned v lednu začínáme koncertem solo pro Ivu Bitovou, potom následuje mužské vokální kvarteto Afeto, potom se můžou diváci těšit na souboj klavírních improvizátorů, kde se představí Zdeněk Král a Martin Jakubíček. A čtvrtý koncert bude moravské klavírní trio a operní hosté a závěr roku bude patřit držitelce ceny Thálie Haně Holišové a jejím hostům, kde nám zaspívají muzikálové melodie za doprovodu Broadway bandu Brno. Pravidelní předplatitelé, kteří mají abonentky, mohou využít výhodné nabídky. Jedna z výhod je, že mají tu první možnost vyměnit si a ty svá abonentní místa a pokračovat v tom předplatném i v nové sezóně. Tu možnost mají už v současné době až do 5. prosince. Pokud si ty svá místa neobnoví a nebudou si chtít zakoupit abonentku na další rok, tak potom od 9. prosince ta místa budou uvolněna do prodeje novým abonentům. Letošní první koncertní sezónu hodnotí pořadatelé velmi kladně. Její nabídku využilo přes 200 předplatitelů. Volejbalové kadetky Frenštátu letos postoupily do první ligy. Na nováčka soutěže si nevedou špatně, vyhráli už 6 zápasů. Jen v tom minulém nestačili na vedoucí tým tabulky Nový Jičín. Doposud neporažený tým Nového Jičína byl soupeřem kadetek Frenštátu v utkáních 11. a 12. kola první ligy. Domácí Frenštát hraje v bílých dresech, je nováčkem soutěže a právě pod sítí Nového Jičína si v úvodních kolech odbyl premiéru v naší druhé nejvyšší soutěži. Tehdy oba zápasy prohrál a také v této odvětě tahal od začátku za kratší konec. Frenštátské kadetky tušily, že Nový Jičín na jejich palubovce body nenechá, přesto od prvního podání se silným protivníkem bojovali a žádný míč pro ně nebyl ztracený. Jen snaha však na kvalitní celek hostů nestačila. Kadetky Nového Jičína bodovaly z podání i útoků, kdežto domácí těžili povětšinou jen z jejich chyb. Tento úvodní set prvního zápasu prohrál Frenštát 14-21 a podobným poměrem skončily i další dvě sady. Naopak výborný výkon předvedly domácí hráčky na začátku druhého zápasu. Jeho první set vyhráli 25-22 a také ve druhé sadě sváděli s Novým Jičínem poměrně vyrovnanou partii. O jeho výsledku rozhodla až koncovka, v níž bylo družstvo hostů lepší. Frenštát jej prohrál 20-25 a také třetí a čtvrtý set už patřil kadetkám Nového Jičína. Přes porážku se Frenštát drží v polovině prvoligové tabulky a svou pozici může vylepšit v následujících dvou kolech, které hraje na půdě předposlední Kroměříže. A to je pro dnešek všechno. Dnešní i archivní reportáže najdete také na našem webovém portálu www.tvbeskyt.cz. Děkujeme vám za pozornost a příště zase. Na viděnou.